Čili ahoj to lidi na to nového videa a dneska si zahrajeme Slime Rancher a bude nám do toho kecat tamhle ten v rohu. Jo. Zkus pozdravit, jestli tě lidi slyšej. Jo, když tak, kdybyste mu chtěli dát odběr, tak mu dejte odběr, jsem zapomněl jeho jméno. Ty kokos, tak zatím mluv. Jo, jmenuje se Dexic Play. Tak za ně můžete nabíhat a dávat mu odběr. A tady to není placená spolupráce. Tady to jsme si normálně domluvili za aspoň 3 minuty. Kámo, jak mi tady ta utekla? Mám to tady trošku rozehraný. OK, kámo, takže to je mega dobrý, kámo, to je jedno, kámo, protože, hele, radši to necháme být, jo, stejně tady to neuvidí ani víc jak 5 lidí, kámo, tak co mám dělat? No, tady ta hra prostě spočívá v tom, že budeš chytat takovýhle hajzlíky a potom je budeš dávat do těch klecí. A můžeš s nima hrát i basket. Jo. Ježiši, proč chodíš zase? Ne, nebudeš chodit za holkama. Tady to jsem si když tak nachytal, já už to mám delší dobu. Jestli se ptáte, proč takhle dobře tesaj, jsem jim koupil Music Box, koukejte na to. Jo. A tady máme světluščí výběh. Jo, trošku jich tam je hodně, ale to nebojte, oni se mají dobře. Ne, já je vůbec tam. Tady to jsem asi neměl ukazovat, kamo. Tady jsou králíci, který se moc dobře netvářejí. Tak určitě si nedali vtipnou kaši dneska. Tady mám, kamo, WTF, no, co chceš, hej. Jsi mi skurvil video a to je jedno, kámo. Jo, když tak ho můžete, tak to prostě řekni, ne? Nějaký hezký komentář. Když napíšete slovo nesnáším ne. Nesnáším basket, ale to je jedno, ne, když napíšete dolů do komentářů mám odběr, to je random, tak vám dám srdíčko. Prosím, nedělejte to. Ne, fakt můžete teda dát ten odběr, protože se mi to vyplatí, kam a potom mi dáte najevo, že můžu točit tyhle dobrý videa. Jo, no. No, co chceš? Dex. Já nevím, ty vole, třeba jo, a co děláš, kamo? Tady to jsem kupoval zbytečně, protože jsem myslel, že takovýho jednoho černocha to uklidní a můžeme udělat, ale já nevím, pro koho mám udělat výběh, protože už mám úplně všechny druhy, kámo. Tak máš. No a počkej, a musíte prostě sbírat jejich, nevím, budeme říkat prostě slime trus. Já to mám už trošku hraný. Hej, tornádo! Pomoc, tornádo! No. Jo, jasně, kámo, to je nejlepší video, co musím v dole říct, kámo. Jasně, kámo, tornádo dělá tak trošku zprosté slovo, ale to nebudeme řešit, kámo. Jsem tam hodil mrkve. Tady jsou ty černoši, kámo, cigáni, pozor, cigáni v ústí. Je třeba to takhle zachránit, prostě je odhodíte do vody, anebo je hodíte do tornáda. Kámo, jsem to dobrý basketbalista. Boom.
Ne, kam nežer ho. Ještě někdo? Hej? Jo. Tady ten. No. OK, kamo, tak si natáčí, co chceš, kamo, seš teďka v mém videu, kamo, chceš moje spolupráce, kamo, zase tady tenhle černoch, pozor, cigáni útočej, cigáni. Kamo, nebudeš tady to video nemá nikoho urazit, takže tady to je jenom pro srandu, kamo, jo? Já tě vidím, papíku. Co to... No jedna teď... To, co chceš? Já jsem se snažil. On se to nepodařilo. Jo, kámo. Já jsem to přitom, jo? Lidi. Nebojte, jsem trošku známější. Kámo, proč? Ne! Kámo, vás je tady až moc. Stámě. No. Mě to je jedno, kámo. Já jsem dost... Já nechci být víc známý z mých videí, kámo. Stačí z těch mých, kámo, ne. Vy jste se přemnožili. Kámo, víte, jako mi dala práci najít ty kočky, kámo, a teďka budu zase hledat ty vole. Čau, bracho. Kam já jsem si nějaký drift krystal, co to dělá? Co to dělá? Dostanu miliony? Dostanu za to milion? Necháme si překvapit lidi. Co za to dostanu za ten drift krystal, kámo? Nebo nebudu driftovat v Need for Speed. Jasně, říkám to blbě. No. No to je docela pravda, no, ale budete to žrát, hej? No tak... K čemu to je, kamo? K čemu, kamo? Aha, kamo. To jsem já? Ej, jsem tu, kámo, když tak voláme... Jo, čau. Je to pro vás žrádlo, hej chlapi. Hej, dejte si vtipnou kafi. No. No, kámo, tak do 10, kámo, ať bych neměl, kámo, zbytečně moc dlouhý video, kámo. Jo, takže tady se jdeme podívat do podzemí, kamo, kde najdeme možná Dynamika. Kamo, tak to nebude spíš video, to bude stream. Kamo, kamo, já to sem dám, kamo. Kamo, kam to mám dát? Počkej, co jsem s tím udělal? Jo, yes! Počkej. A já to teďka můžu prodat za miliony? No začí to zase, by the way. Kámo, víš, že to slyšejí vždycky moje diváci, kámo. Někdo mi píše, kámo. Jasně, určitě bude, kámo, když máš... Nebudu radši říkat, kolik zhlédnutí, ale máš určitě snad méně. Jo. Kamo, a co dělá ten drift krystal? Jestli se do někdo kouká na nějaký specialista, na Slime Rancher, nebo kdo to umí hrát,
tak prosím dejte mi radu do komentářů. Když tak potom zahrajeme Fortnite. Potom ještě uděláme jedno. Děláme prostě video z Fortniteu, brata. No. Co? Ok, kam? Ne, nevím, ale počkej. Jestli se vám líbilo tohle video, tak dejte like, odběr, mě to moc podpoří a zvoneček, ať ti žádný jiný video neuteče. Ok, tak čau.